že profesor Rupnik se dotkl jedné z nejproblematičtějších stránek současné evropské integrace. A to je právě to podkopávání a oslabování bruselských unijních institucí. Já si myslím, že to je skutečně velký problém. A ono to nelze brát jenom tak, že vlastně, když teda ta unijní cesta nefunguje, tak je dobrý, že se aspoň dohodnou ty dva velký státy, protože jinak to nejde, protože tam je jiný problém. Ty dva velký státy dělají všechno proto, aby ty unijní instituce moc nefungovaly. My teď jsme svědky takového paradoxního vývoje, kdy na papíře, jako a tím papírem třeba je Lisabonská smlouva, získávají instituce nové pravomoci, ale v politické praxi vlastně ty státy dělají všechno, aby ty pravomoce podkopaly. A pěkným příkladem je třeba ta Evropská služba vnější akce. To má být něco jako základ evropské diplomacie. A to je velmi ambiciózní projekt, který má podle mého názoru svůj smysl. A když se podíváte třeba na způsob, jakým se zvolila osoba odpovědná za tu Evropskou službu vnější akce, tak tam hrálo hlavní roli, aby to nebyl někdo, kdo by byl schopen skutečně politicky uskutečnit to, co je v té smlouvě napsáno. Úmyslně byla vybrána osoba bez jakýchkoliv diplomatických zkušeností a s politicky nulovou vahou. A na tom se svorně podíleli všichni. Všichni, to znamená nejenom, že se nechali, nejenom takové to obvyklé vysvětlení, že Gordon Brown to vnutil ostatním, euroskeptický Brit, ale samozřejmě Francie a Německo toto schválili. Takže to já myslím, že je skutečně velký problém právě z pozice Česka, a teď už je celkem jedno, ať už se na to díváme z pohledu levicového nebo pravicového, ale z toho, že je to malý stát, který, jak tady říkal pan Špidla, má zájem na tom, aby ty instituce nějak fungovaly. Protože to, co nám nabízí Evropská unie, není jenom regulace, o níž jsme dost mluvili, to znamená regulace toho kapitalismu, ale i regulace evropské politiky. A alternativou k regulované evropské politice je ta politika neregulovaná, kterou známe z 19. století, jakýsi koncert velmocí, kde vlastně názor státu, jako je Česko, nikoho vůbec nezajímá. Nejenom, že nás nevyslyší, ale ani nebudeme přizváni k tomu stolu, kde se o tom jedná. Bude se tam jednat o nás. Ale jo, to není jenom Mnichov, to je základní pravidlo mezinárodní politiky. Prostě rozhodují ty velcí a ty malí, o nich se jedná a pak se jim řekne o těch rozhodnutích. To je prostě zákon mezinárodní politiky. A evropská integrace tohle změnila. Ale když vidíme ty poslední tendence, to, že když se jedná s Ruskem, tak se zase Merkelová se Sarkozym sejdou někde ve Francii a k tomu ani nepřizvou tu Ashtonovou. To si myslím, že je skandální. Jo. To jsou prostě určité skandální momenty, kterým je potřeba nějak čelit. Pak bych možná trochu nesouhlasil s Václavem, co se týče integrace postkomunistických států do Evropské unie. Samozřejmě oni přinesli nové věci, ale neřekl bych, že nějakým zásadním způsobem podkopali schopnost rozhodovat, protože ta diverzita, ta už tam byla. Když se mluví o té staré a nové Evropě, tak bychom neměli zapomínat, že na straně té nové Evropy, která tedy podporovala válku v Iráku, byla Velká Británie, byla tam Itálie, bylo tam Španělsko, bylo tam Portugalsko. To znamená, nebylo to tak, že by nové členské státy měly svoji pozici a s tou pozicí přicházely do Evropské unie. Dokonce to zesílím. Neexistuje jediná otázka v evropské politice. Není jediná otázka, kde byste mohli říct, toto je pozice nových členských států, toto je pozice starých členských států. Vždy to jde napříč. Takže můžeme říct, že některé dělící linie v Evropské unii mohou být zesíleny těmi novými členskými státy, ale byly tam už před tím vstupem.